Velkou výhodou kalendáře Google je to, že kalendář uživatele je propojen s kalendáři ostatních. V tomto případě můžete pozvat své kolegy, události a oni o tom budou automaticky informováni a tato událost jim bude přidána do kalendáře. Ukážeme si to na vytvoření události opět s názvem porada. Tato porada, aby se tedy měla odehrát ve 13 hodin, měla by trvat do 14 hodin. A budeme chtít, aby se této porady zúčastnil někdo další, takže vybereme zde uživatele s názvem David. V tuhle chvíli ale ještě nevíme, jestli daný uživatel bude mít v tu chvíli čas, proto můžete využít možnosti vyhledávání a pokud kliknete na záložku vyhledat čas, uvidíte, zda v tu danou chvíli ostatní uživatelé mají volno nebo nikoliv. Vidím, že v ten pátek od 13 do 14 hodin nemá nikdo naplánovanou žádnou událost a proto mohu pokračovat v plánování. Pokud nechci přidat nikoho dalšího, mohu přímo událost uložit. Objeví se mi informace, zda chci odeslat e-mailem upozornění a v e-mailové schránce se objeví upoutávka na tuto poradu. Můžeme se podívat do našeho e-mailu, jestli čirou náhodou tam nemáme nějakou podobnou pozvánku. A vidíte, že uživatel David Skala nás pozval na událost s názvem test, která se bude odehrávat v úterý. Součástí té pozvánky je informace, zda se té události zúčastníte nebo ne. Na základě této informace se vám přidá tato událost do kalendáře. A taktéž ten, kdo tu schůzku svolal, bude informován, že na ní přijdete nebo nepřijdete. Takže účast jsme potvrdili. A pokud bychom se podívali zpět do našeho kalendáře, tak bychom tam již měli vidět událost test v 10 hodin. Všechno je teda plně automatizované, stačí jen potvrdit svou účast a události se přidávají do kalendáře, takže nemusíte vůbec a ručně nic nastavovat, stačí jen posílat tyto e-mailové pozvánky.